Černý Radek. Roma telefonuje se zbrojí tisíciletí, to je prostě... Roma telefonuje se zbrojí tisíciletí. Přehání, možná trochu, ale z roku 2000 něco určitě je. Takže on to prostě jenom vybral a vykonal. A budu tam jenom říct, že říkali, že přes týden mě to nechcel. To bylo za pokud. Kterou nepotkal? Já si okázal, ale tam je hrozně málo pokud. Tam je tak třeba 6 nebo 7. Takže těch lidí tam nebude moc. No, zdar, Víťo, prosím tě. To jo, no. Ty vole, Radku, ahoj. Co je, vole? Zdar. Zdar, zdar, dojdeš teda? Jo, dojdu, vole, neotravuj. Jo, dobře, tak pohodni, za jak dlouho tu budeš? Co celá do 20 minut, vole. Dobrá, počkáme, tak pohodni, čau. Zdar. Trávě koukám se na mraky, jak si hrajou hravě jeden na druhého. Sekretem vlastní mezi kozy, mezi kozy do vašich srdcí mezi kozy ty jiný dutin mezi kozy podáme lásky s obsahem vláknin mezi kozy, mezi kozy mezi kozy mezi kozy, kozy, kozy mezi kozy, kozy, kozy mezi kozy, Radek je tu Zeran Černý Radek, píkač matek vašich matek Černý Radek, píchač, vašich matek, já to Radek, píchač, matek.